Ještě před začátkem videa bych vás chtěla upozornit na to, že mám teď nový merch v Robloxu a najdete ho jako Makouškovy krtečkovské kalhotky. Budu moc ráda, když si ho koupíte a sejdeme se s ním společně na streamu. A teď už zpátky k videu. Ahoj, já jsem Maky, jak vás dneska se u Robloxu mám tady opět Gas Simulator a trošku jsem si teďka farmila trochu jakoby peníze, aby jsme si mohli vylepšit vysávací tyč. A trošku jsem dělala i questíky. Ale teďka jsem se tam zasekla trochu za 1300, za 800, tak dáme si za 1300 a když si našetříme necelou stovku, tak budeme mít i na lepší, ne, tak my už máme, tak nic, my už na ní máme, já jsem tady šetřila trošku jako asi zbytečně, ale to vůbec nevadí, jsme krásně žlutý, takže jdeme dál. Samozřejmě questy mám takový blbý, takže musím nakupovat pety a to. Ale dostala jsem se trošku dál, už jsem si vylepšila i svůj radar na třetí úroveň. A dostala jsem se trošku dál. Vlastně proč jsem neudělala ten teleport? No to je jedno. Už jsem byla z části daleko, ale nevadí. Už jsem si objevila, jak se lépe přemysťovat. Ano, podleskejte mi. Ale přišla jsem na to až teda teď. Samozřejmě tady jsem hezky farmila si všechny, zkusíme to, jak to teďka vypadá. Krásný. A ukážu vám samozřejmě hned pety, protože jsem dva jsem dostala a jinak jsem se všechny koupila. Tady to je tak drahý, to je hrozný. Navíc teďka, jak jsem se zasekla těch questů, tak to je hrozný. O, 16, ok. Ale je to pěkná makačka. No nic, kouknem se na ty pety. Mám krásnýho medvěda, vlka, chickmanka, veberku mám, dvě lišky a jedno monkeyho. Jednu opici. Tyhle ty dva jsem dostala úplně na začátku toho, co dává ty questy taky. No, jinak já jsem se tady dostala do odpadní roury. Ještě vezmeme si tohodle toho. A jsou tam nový, jak jsem chtěla říct, petové, myslím, gásti a duchové. Dost zajímavý upřímně, protože jsou to odpadky. Už mají krásných 125, takže to je celkem fakt hodně, ale nenapadlo mě, že nějaký hře budeme líst mezi odpadníma rourama, vodama a tak. Takže si myslím, že fakt jako dobře to vymysleli. A jak šetříme na nový, novou antenku, na nový level antenky, tak toho potřebujeme fakt hodně a absolutně nic nemám. Takže to je trošku mínus pro mě, ale pokusím se to nazbírat. Natáčím to vlastně v ten den, co jsem natočila ten první díl, takže absolutně nevím, co budete psát do komentářů, doufám, že to bude kladné a určitě mi tam snad poradíte i. Jinak asi toť vše si myslím takhle na začátek, jsem to trošku vykecala z patra a teď už nevím, co mám mluvit. Ne, že bych se samozřejmě teďka přiznala, že jo. No, takže budu asi trošku farmařit, budu vám určitě... Jo, to vám tak chci ještě taky ukázat. To je, když prete tudy, no prostě když prete za nosem, tak se sem dostanete dál, ale to potřebuji až 8. úroveň toho radaru, což nemám a dlouho mít nebudu. Takže doufám, že se tam dostanu. Vlastně ani nevím, kde je daleko Venda, doufám, že je sem dále. A kouknu se tímhletím směrem, protože jsem tam ještě nebyla. Takže tady to máme velký. Oh, tady jsou nějaký jiný, no vidíte, něco novýho pro mě. Možná nemám náhodou tuhletu sbírat, nevím. To je myš, to je hustý. Co mi asi jediný vadí na té hře, že nevidíte, co to je za peta, jakoby název toho peta. Což mi trošku vadí, ale nevadí. Nebo pro mě to vadí. Sakra, tak to taky nebyl on. No, nevadí. Hej, běž si pro svoje. Hrozný. Mi bere peta. Jo, on má ještě zelený, jo. Jo, žlutý, jo. No. Já potřebuju co? Já potřebuju si koupit ještě další 3 pety, což je úplně na houby. Ale už mám skoro plno. Tak to jsem nečekala. To je takový fakt rychlý teďka už. Že to rychle bere a zároveň kecám, takže to fakt utíká rychle. No, my to budeme prodat asi teďka, jak dodělám tohle peta a vlastně půjdu sbírat dál. Sice nevím koho, ale
něco se pokusím a až bude něco zajímavého, tak vám to opět ukážu. Ty krásy, tolik prachu, to už není špatný. Lidi, mám tady dokonce i, zrovna jsem zachytla bose, že tady máme, a opět jsem ještě neměla. Zatím jsem bojovala jen s... u stromů, sakra, no prostě něco jako Groot prostě strom. Tady mám opici, oh, tak to je trošku těžší. Teďka jsem akorát trošku opustila ten battle tam, ale mám tady ten telefon a já nevím, oh, jo, takhle ho mám jenom přešlápnout. Ok, tím pádem máme jeden quest a vrátím se samozřejmě zpět sem. Jasně, teleportuju se, i když mohla bych, ne, než jim pomůžu, protože si myslím, že už budu skoro v polovině, oh, už jenom 30. Zatím, nevím, co, fakt, co mě tam vytáčí, tak je tyhle ty lidi, co mají ten ten skate a jezdí tady jak dementi a ostatní odhazují, protože už se mi několikrát stalo, že do mě narazili a odhodili mě. Fakt mě to naštvalo. No, opět se dost divná, vypadá úplně jako stejně prostě jako duch. už jenom 2, 1, oh, good. Ok, já to jdu prodat. Nebo jdu si prodat to svoje. Super, a my se vrátíme zpět tamhle, ale asi to vezmu přes ten teleport, protože jsem líný prasátko a nechci tam chodit. A jdu si vyzvinout questík. Doufám, že tam bude tentokrát něco smysluplného a že dostanu hodně gemů, abych si mohla jenom 25, jako vážně. Čekala jsem teda tak třeba 100. A bych si mohla pořídit dalšího peta, což nemůžu, ale máme další questík. Jasně, dobře. No, jdem se tam podívat, vezmu během toho číču sebou. A máme noviny. O, super, ty se k nám hodí. Jediný, co teď, svůj radar nemůžeme zvětšit, protože máme na všechno málo. Jo, tohle bych si taky mohla. Tak to si už koupíme. A vezmu si tady tyhle ty. Tohle si vezmu. Třeba například. Šupl. A no, strašně se mi líbí tyhle ty zelený. Ale příšerně. Fak, strašně moc. Jo, tak kde jste milí. Ale vadí mi, jak se vždycky otočí zády k vám. Nevadí. Já si půjdu asi koupit ty pety. A teďka vlastně teoreticky můžu ještě nazbírat pár gemů a pak to koupit. O, 8, super. A já to nevzala. Takový divný, mě strašně deprimuje ten telefon, jak tady furt je. Sakra, asi to bude moje chyba. Jo, a já tak čtu, tak za questík musíme tady asi něco prodat. Co mám takový zbytečný, třeba tohle. 10, ty se dobře kupujou. Bude mu to stačit? A jo, super. Jdem si udělat questík, aby jsme dostali zase novej a půjdem to prodat a půjdem si koupit ty nový pety, aby jsme konečně měli další quest za sebou. O, my jsme dostali 25 šroubů. Já chci džemy. No, nevadí. Ha, 100 džemů, super, to se nám hodí. Lidi, teďka Venda. Zvedl ruku a prej, market. Ty máš ten zvuk furt na reprák, ha, sakra. Mám sluchátka, ale nešla mi tam hudba, teďka to je úplně jiná tmožka. Stává se, jo, bohužel se to stává. Je to jenom hudba, jo, řekneme to jenom takhle. Je to jenom hudba, mohlo to být něco horšího. Já si koupím asi stále jenom za těch 150, protože za těch 800 za prvý na to nemám a za druhý potřebuji koupit ještě 3. Oh, ten je hezký. No nevadí. Oh, ještě máme super i na toho třetího. Co dostaneme tentokrát? Měsíc unicorn se mi celkem prase jsme dostali. Ten unicorn vypadá dost zajímavě, ale tohle asi nedostanu. Dák, oh, ježiš, to je taky kouzelná. Bože. No nic, jdem pryč. Máme questík, další. Takže si tady odklikáme a dostali jsme, peda taky hustě. Jdem se podívat na ty pety, kdo má 0,22, to mám skoro všechny. Tenhle ten má nejvíc.
Chickmunku, běž pryč, vezmu si tohleto, ten má zatím nejvíc. Praset má málo, asi jinak se nechám, no, vypadá to krásně. Tady stále nic a vzadu taky nic. Proč vlastně zase jdu sem a nejdu přes ten teleport? Zase na to zapomínám, hrozný. Jdem do triky a jdem hezky dolů. Mohli bychom si našetřit možná na další, buď na lepší sbírací přístroj, anebo lepší baťoch, jedno z toho. A Číču si vezmem, teda Číču, myš si vezmem, to je stejný jak Číča, že jo? Ani nevím teďka, kolik vlastně potřebujeme na ten nový přístroj, nebo jakoby na ten baťoch a prostě ten vysavač. Nevím, a je to možná špatně, bych řekla. No nevadí. Našetříme si a pak to půjdeme prodat a uvidíme, buď na to budeme mít, anebo ne. Lidi, jdem to prodat a uvidíme, jestli si můžeme něco teda koupit. Máme celkem toho dost, myslím, ale asi nám to stačit nebude, jdem to zkusit. Sakra, kousek, no nevadí, já bych to nechala na příště a vidíte, mám i skoro za chvilku quest, takže úplně super. Mám to dobře rozehraný na příští díl, takže doufám, že se vám to líbilo a můžete zanechat like, určitě napište zase nějaké rady pro mě, protože si určitě přečtu a uvidíme se u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus!